České dráhy ve směru Hradec nad Vltavou a Čerčany. Pravidelný odjezd 11:55. Odjezd od 5. nástupiště jižní část služebně z 22. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Ručník číslo 927 Hradečan, linky R10 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, Jaroměř, Starkoč a Trutnov hlavní nádraží, odjede od 3. nástupiště v severní část, služebně z 2. koleje. Pravidelný odjezd do 12:06. Ručník číslo 986 Vysočina, linky R9 společnosti České dráhy ve směru Praha-Smíchov. Pravidelný odjezd 11:55. Odjezd od 1. nástupiště jižní část služebně z 9. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.